Kapitola sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 8, slovní úloha 1b. Přečteme si slovní úlohu. Petr měl 9 korun. Okolik korun více by potřeboval, aby mohl koupit Martině lístek na trampolínu, tak, to se musí zjistit. Lístek na trampolínu, lístek stojí. Trampolína to je tohleto. Tady je údaj 18 korun. Zapíši 18 a mám to graficky znázornit. Takže 18, tady je 20, 19, 18. Až semhle sem je 18. Pomocí pravítka narysuji přímou čáru přesně, tak, osmnáct. Petr měl, tato informace je zde, devět korun. Takže devět, zde, přiložíme pravítko, narýsujeme přímou čáru, odložíme pravítko, ještě dopíši, takže... Měl 9, 18 stojí ten lístek, takže tohle všechno mu chybělo. Kolik to je? Pomocí odčítání vypočítáme 18 minus 9 rovná se 9. Zkontrolujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Výborně, takže otázka. Okolik korun více by potřeboval, aby mohl koupit Martině lístek na trampolínu? Takže Petr, velké P na začátku věty a je to jméno. Petr by, to je tvar výjmenovaného slova být, takže tvrdé I by potřeboval pod potře bo a musím si to po sobě přečíst, potřeboval, potřeboval devět a mohu napsat korun, ale tady vidím, že se dá použít zkrátka korun českých, velké K, malé Č a čtu to také korun. Petr by potřeboval 9 korun. Hotovo? Tak, teď se dejte do práce vy.